Zatímco jsem byl minulý týden ještě v amazonském deštném lese, tak dneska už jsem na pobřeží. V amazonském lese jsem strávil necelé 3 měsíce a chtěl bych s vámi pozdílet mé zkušenosti. Ještě předtím, než jsem se na tady tu cestu vydal, tak jsem měl ohromný respekt z toho vlastně, co mě tady čeká. Už jsem byl někdy v pralese nebo v džungli, ve Vietnamu nebo na Borneu, ale přece jenom Jižní Amerika, Amazonie. Bylo to pro mě něco nového, nějaká nová výzva. A vlastně jsem nevěděl vůbec, co mě tady čeká. Bál jsem se, nebo měl jsem respekt z toho života v té džungli. Vlastně, jak mě přijmou ten jednotlivý hmyz nebo ty zvířata, jak mě přijme vlastně ten celek, to prostředí, ten deštný les. Ale protože jsem se ocitnul v komunitě, tak se stačilo zeptat dalších lidí, jestli je v pořádku, nebo jestli se dá tady chodit bos, co je tady vlastně jedovaté, co mě tady může zabít, nebo co mi tady vlastně hrozí. A dozvěděl jsem se, že tady v tom místě, kde jsem byl, poblíž Kvalakviza, to není zase tak náročné, že si musíme dát pozor zejména na hady, pavouky a mravence, hlavně bullet ant. A tady to mi vlastně dodalo nějakou odvahu, inspiraci, motivaci. Chodil jsem všude bos, myslel jsem si, že moje mysl byla klidná, když jsem sem vlastně přijel, že jsem na to připravený, na takovýhle dobrodružství, že mě přijme i to okolí, ten deštný les, a hlavně ten hmyz nebo ty obyvatele toho deštného lesa, že se mnou nebudou mít žádný problém. No ale co se mi nestalo, tak už během prvního nebo druhého dne mě tam kouslo spoustu komárů, spoustu mravenců, kouslo mě i pavou, kouslo mě nebo píchla mě vosa. Takže jsem si vlastně začal pokládat sám sobě otázky, co se to děje, že jsem přišel s tím úmyslem toho klidu a míru, ale ta příroda najednou na mě takhle útočí, jak kdybych byl nějaký cizí tělese, co tam nepatří. Asi nejvíc mě potrestali komáři během 3. týdne, kdy jsem šel s kamarádem kolem pozemků nazbírat ovoce na festival. Během toho dne, když jsem se večer podíval na své nohy, tak jsem měl pokryté očí panců. Po téhle zkušenosti mě vlastně celé tělo svědělo následující týden, dva. A jak jsem se snažil to tělo nějak neškrábat, bejt s tím, co se stalo, tak mi to nedalo, bylo to hodně nepříjemné. Bohužel jsem teda podlehl, nezůstal jsem celou dobu jako nějaký člověk, kterého byste chodil jen tak do pralesa nahého a poradili by si s tím. Současně na to nemám, mám na to jen tak jako z poloviny. A vždycky tam na chvíli jít, vystavit se tomu kolem mě, ale pak zase, když dostanu několik lekcí, že mě tady pokouše několik komárů nebo voz, tak je zase čas se nějak začít chránit nebo utíct před tím. Jinak ale musím říct, že i když jsem se měl ohromný respekt z toho deštného lesa a i když nás tady může něco zabít, tak to není tak nebezpečný, jako by se zdálo, že si můžeme dočíst, že je nebezpečný do lesa bez průvodce, nebo ani jsem vlastně nikde neviděl, že by někdo šel do pralesa nebo do deštného lesa nahý. No a pak si to člověk zkusí a zjistí, že je to úplně pohodě jít někam do potoka, tam se přirozeně vykoupat, jít do vodopádu, tam udělat to samé, nebo jen tak na procházku někam do lesa, nebo bydlet přímo v tom deštném lese. Já jsem takhle bydlel v chatce a byl jsem vystaven těm zvukům toho lesa, těm žábám, cvrčkům, ptáčkům, protékající potůček. Tak tady ty zvuky té přírody, ty mi vůbec nevadily. Na druhou stranu, když pak třeba začalo pršet, tak mi vadilo to, že se používaly ocelové střechy, takže ty nárazy toho prudkého deště vydával ohromný kravál, kvůli kterému jsem nemohl spát. Další výzva, která mě tady čekala, byla plíseň. Určitě doporučuji si sem brát přírodní věci a pokud si sem budete brát nějaké umělotiny, tak buďte připraveni s tím, že vám to plíseň sežere. Abych to shrnul, tak se tady není vůbec čeho bát. Když vás kousne had, tak stačí zavolat někomu, kdo vás odveze do nemocnice, kousnutí od pavouka, mravenců nebo kousnutí od jiného hmyzu, není životu nebezpečné. Ty hadi a pavouci na vás většinou nezautočí, pokud na ně nezautočíte vy. To není jak ty vosy tady, co jen tak přilítnou a štípnou vás, nebo komáři, kteří se chtějí nějak reprodukovat. Jinak si myslím, že ten život je tady jako u nás, že vás tady kousne pár komárů, tak to tělo se na to zvykne, adaptuje se a pak vám to nevadí. Budete si to konečně moc začít užívat. To tady jen tak bejt, žít s tím, co tady je a s tím, za čím jste přijeli, s tou přírodou,
napojení na ten místní les, že byste mohli jíst celoročně z matky země, dýchat ten čerstvý vzduch, být tady na sluníčku, mít se v krásné přirozeně tekoucí vodě a užívat si jenom té jedné z největších krás, co tady máme. Tak se mějte krásně a pokud se někdy budete chystat do amazonského deštného lesa nebo do nějakého jiného deštného lesa, tak se nemáte čeho bát, pokud budete nosit pevnou obuv nebo se nějak pevně oblékat, tak se určitě nemáte čeho bát a já jsem živým příkladem, že se vám nemusí nic stát, když chodíte bez trika nebo bez kalhot nebo bez bot. Takže vzhůru do toho a jsem zvědavý na vaše zkušenosti nebo na vaše předchozí zkušenosti nebo na vaše budoucí. Mějte se krásně. Ahoj.